Vážení sportovní přátelé, dovolte, jak vás přivítám na mistrovském utkání první A třídy skupiny B mezi domácími Ústavy Vezice a hostujícím Tatranem Podbořany. Hosté nastoupí na představě. 1. Bláha Václav, 2. Slovač Patrik, 3. Gregor Jiří, 4. Gregor Vladimír, 5. Jan Ondřej, 6. Radí Daniel, 7. Kováč František, 8. Janoušek Michael, 9. Felička Lukáš, kapitán, 10. Povolský Zdeněk, 11. Jančí Dalek. Předstání jsou připraveni 12. Kováč Milan, 13. Marcel Martin, 14. Radí Lukáš. Domácí výkorka na služící nástupu složí 1. Kukla Matěj, 2. Kolář Robin, 5. Lej Pavel, 6. Lédr Václav, 7. Zavrtal Aleš, 8. Or Tomáš, 9. Pešo Radek, 10. Vlasák Tomáš, kapitán, 12. Váno Lukáš, 13. Johan, 14. Vito Lukáš. Nestýdání jsou připraveni 3. Já Miroslav, 11. Salák Daniel, 15. Magyar Emil, 16. Pan Tomáš. Hlavním rozhodčitěcí utkání je pan Řevňák Ondrej, prvním asistentem pan Trůčka Dominik, druhým asistentem pan Trýšmajde Kamil. Přeji vám příjemný sportovní zážitek. Thank you.
Ah!
Thank you.
Let's go!
Kurva! Ano! Ano! Tahej, tahej! Noha, ne, nechci to do prostředí.
Zára, zára, pravá! Dobře, Dani! Sam! Halo! Ještě zára! Hej! Thank you.
někde ven. Kroli, ty se šoupíš do zádu. Ta první minuta utkání v domácím stru dochází ke střídání, odchází hráč číslo 9, Peše Radek, nastupuje hráč číslo 16, Santos. Thank you.
Ty, pojď kousek, prosím. Čanky je tam mezi dvouma, jo? Čanky mezi dvouma. Ale popožeň ho! Vole, přesně, jak to máme. Podala, Robi,
31. minuta utkání. Hostující týmu odvěl rutou kartu hráč číslo 4 Gregor Vladimír. Oh,
co? Otvírej balon, otvírej. Tak jo,
jde, já bych to dal. Pojďme, chlapi, pojďme, kýt, pojď, jeden jak druhý.
Výborně, Fená, výborně, Fená! Thank you.
Ještě klid. Thank you.
si to uvědom, vole! Ne, vole, Dane, drž se hubit, ty vole! Co ty, ne? Pojď si hrát, tady máte, to je bohovně, vole! Ještě musíte hrát, je to dobrý! Musí to nevzít sednou! 55. minuta utkání, hosté střídají, odešel hráč číslo 11, dále na klub hráč číslo 12, Kováč 0. Odchází hráč číslo 9, Zdeníčka Lukáš a připuje hráč číslo 13, Bartol Matěj. Hey!
pohodě, Šepiděš. Come on!
Ortec! Ortec! Ben, ben! Pojď ven! Pojď ven! Dali! Dane! Vašku! Nečekuje! Mordia! Dane, bez! Bez, bez, bez! Dane, bez!
85. minuta utkání, domácí monster dochází ke střídání, odchází hráč číslo 14, to Lukáš, nastupuje hráč číslo 11, Zala Daniel. Odešel hráč číslo 2, Ivan Patrik, na to byl hráč číslo 14, Harald Lukáš. Pojď na tě, pojď!
90. minuta utkání v domácím ústu dochází ke střídání, odchází hráč číslo 12, má na Lukáš, nastupuje hráč číslo 3, vydáme ruka. Hey, stop! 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 Stop